Po stopách šlechtických rodů se každým rokem vydává Národní památkový ústav. Letošní, již 13. ročník projektu je zaměřený na šlechtický rod Harachů s podtitulem Vznešenost zavazuje. Stejný titul má i nová kniha autorů Jana Luštince, Petra Noska a Adama Rejha. No a prvního z nich, významného badatele, jednoho z nejlepších znalců historie rodu Harachů, emeritního ředitele Krkonošského muzea v Jilemnici, krkonošského patriota Jana Luštince, teď vítám v našem podcastu. Dobrý den. Dobrý den. Kdybyste měl, pane doktore, na úvod stručně představit rod Harachů v kontextu hlavně k českému království, proč stojí za to si o nich něco přečíst? Těch důvodů je mnoho samozřejmě. Oni vstoupili do tohoto království aktivně teprve na počátku 17. století, myslím do té velké politiky. Ale ono se záhy ukázalo, že jsou nejen vynikající politikové, ale ukázalo se, že jsou znamenití hospodáři a že také vrostli do té země natolik, že byli ochotni hájit jejich práva různým způsobem, tak jak každá doba to nabízela a samozřejmě také umožňovala. A pak ještě jedna věc sem patří a to je, že oni měli zcela mimořádné sociální cítění. Myslím si, že to není tak úplně běžné a když se jenom po tomhle podíváme, tak je to nesmírně zajímavé. No a pak samozřejmě tam běží, tak jak se dostáváme dál v čase 19. století, kdy oni se ukázali nejenom jako podporovatelé národního obrození, ale kdy oni skutečně se cítili Čechy. Ano, takže Jan Nepomuk František hrabě Harach píše moje milovaná řeč mateřská, řeč česká, nebo někdy píše taky československá, tak to je přeci úžasné a podporoval spoustu a spoustu aktivit. A nejen tady, i v zahraničí, tady ono to tenkrát samozřejmě zahraničí nebylo, byl náš stát. Ve Vídni se velmi bojoval za práva české menšiny. Ona, ta česká menšina, tam opravdu neměla na růžích ustáno a jestliže on byl nazván otcem vídeňských Čechů, tak je to úžasné. Erb Harachů je červený štít a v něm tři stříbrné pštrosí pera vetknutá do zlaté koule. Co to symbolizuje? Váže se k tomu krásná erbovní pověst, že prý v roce 1159 Berchtold z Harachů bojoval u italského města Kremy ve službách římského císaře tak udatně, že z něj čas od času v chumlu nepřátel byla vidět jenom ta helmice přizdomená pštrosím peřím. Takže on i pak za tu udatnost dostal do svého znaku a samozřejmě, že do toho byla vložena symbolika. Dneska ta tři pera jsou rozložena symetricky pěkně kolem té helmice nebo kolem té koule, můžeme říct, a mají vyjadřovat základní křesťanské ctnosti, totiž víru, naději a lásku. Pod tím někdy bývá také rodové heslo Virtus adversa vincit. Cnost překonává nepřízeň. Proto to heslo Vznešenost zavazuje. Rod pocházel ze zaniklé vesnice Harachy na jihu Čech, ale my známe Harachov v Krkonoších, který má také spojitost s rodem Harachů. Tak jak to je? Je to velmi složité. Ono se říká, a to už se psalo, byl ten člověk, se jmenoval Klimeš, on byl tedy z půlky Čech, z půlky Němec, a on žil na Kaplicku a skutečně přišel s tou teorií, že oni pocházejí z té vesnice Hora nebo Horach. Ale je tam jeden problém, že totiž my jsme tady hovořili o roku 1159 a tak dále, a v té době ta vesnice zřejmě vůbec neexistovala. Takže o to hrabě Harach se domnívá tedy, že mohli pocházet taky z Bavorska a tak dále, že ty kořeny mohou být jinde, ale ono to není až tak důležité, protože nepochybně v jižních Čechách Harachové žili, ovšem jako drobní šlechtici a dokonce jedna ta větev tam vymřela v 18. století a ta byla nepochybně česká. A navíc řada jmén, která tedy jsou připojena k tomu von Harach nebo z Harachů, je českých, to znamená tam je Přemysla, máme, nacházíme tam Přibyslava, Buska, Bohuňka a tak dál, jiní německá, takže ten původ opravdu není úplně stoprocentně jasný, byť tedy tahle ta možnost s tou vesnicí Hora, Horach se tady nabízí. No a Harachové samozřejmě pak vstoupili do Čech, ale to bylo mnohem později, protože oni tedy, jedna ta větev se dala
do Rakouska, tam působila, dosáhla tam už docela slušného postavení. Pak pomaličku vstoupala, až se dostal do čela rodu Karel I. z Harachů a to byl znamenitý diplomat a získal si obrovské sympatie a důvěru tehdejšího císaře Ferdinanda II. A Ferdinand II. Tedy mu velmi přál a on vystoupal velmi vysoko do těch nejvyšších pater vídeňské politiky. Takže to bylo fantastické, dostal také inkolát český, to znamená, že mohl zakupovat majetky a tak dál, že se stal členem té české stavovské obce, čehož on s chutí využíval samozřejmě. Získal fantastické postavení, ale samozřejmě ta kariéra mu příliš nevynášela, on do ní musel mnoho investovat a bylo veliké štěstí, že jeho děti byli vynikající hospodáři a že si uvědomili, že musí vlastně nejprve se zpamatovat finančně a pak mohou teprve pokračovat v té kariéře, což učinili a během jedné generace dokázali tyhle ty obrovské dluhy vyhojit a mohli potom rozhojňovat ten český majetek. A teď se dostáváme k tomu Harachu Krkonošskému, protože oni kupují v roce 1701 panství Jilemnické a ještě předtím dostávají a pak vlastně do určité míry kupují panství Branná, což byla původně součást toho Jilemnického panství. Takže tady vzniká obrovské dominium a Harachové tam začínají podnikat a samozřejmě podporují tu obrovskou sklářskou tradici. A tam vzniklo tedy několik vesniček kolem té sklárny a jedna z nich, oni se pak spojili a získali v 18. století jméno Harachsdorf nebo česky Harachov samozřejmě. Takže vidíme, že tady to je veliký rozdíl mezi tím jižním místem s tou vesnicí Hora nebo Horach a tak dále a mezi tím Harachovem Krkonošským, to je úplně zase jiná kapitola. Vy jste už to naznačil, že rod Harachů nebyla jenom jedna větev česká, ale hlavně ta rakouská. Ta česká zanikla, nebo jak se to větvilo dál? To docela složité, ale já jenom připomenu, že ta česká zanikla v 18. století, myslím, ti drobní šlechtici. Jenomže ona se zase dělila dál, i tahle ta rakouská, a ta se rozdělila na větev, která sídlila na zámku Pruk v Bruku an der Leitha, to je nedaleko Vídně. A tam měli krásné sídlo, a oni tedy zároveň byli i hlavou těch statků tady českých. A pak tady byla druhá větev, ta byla, se nazývala podle zámku Rorau a ta se nazývala jako Roravská. No a té větvy, která sídla právě v tom Prugu, se začínala opozději pak říkat Jilemnická, protože Jilemnické panství představovalo základ jejich majetku, také tam měli i svůj fideikomis, takže to je jasné. Harachové byli bezesporu významnými diplomaty. Někdy jsem četla, že Harachové jsou jediným šlechtickým rodem, jehož členové získali nejvíc řádů Zlatého rouna, což je jakési nejvyšší šlechtické vyznamenání. Je to tak? Je to tak. Když se na to podíváme obecně tedy z pohledu historika, tak to můžeme potvrdit, ale na druhou stranu, když se půjdeme podívat na původní hrobku hrabat Harachů, tak je najdeme v kostele svatého Augustina v Hofburku a tam je u oltáře. Takže jestliže ve dvorním kostele oni dostali místo u oltáře, nejčestnější místo, které mohli dostat, tak to svědčí, že u dvora se museli opravdu těšit mimořádné přízni a také těšili. Ne, že by tam nikdy nic nezakolísalo, to je samozřejmě, ale obecně oni se té důvěře těšili. Vy jste tu svou knihu Harachové vznešenost zavazuje rozdělil do 16 kapitol, což jsou jakési medailonky těch nejvýznamnějších osobností rodu. Zkusme si povědět nebo vypíchnout alespoň některé. Co například takový Arnošt Vojtěch Harach, nejdéle sloužící pražský arcibiskup a kardinál? No, to je osobnost, která samozřejmě jako jedna z mála, tedy můžeme říct si to velké silencium, to velké mlčení, které tady bylo za minulého režimu, aspoň trošku dokázala překročit, protože její význam se nedal přehlédnout a nedal se zamlčet. Ale teď vyšla řada zajímavých publikací a byl to člověk velmi, velmi mimořádný. My ho můžeme hodnotit jednak jako církevního hospodáře a církevního hodnostáře samozřejmě také a musíme si uvědomit, že on nastupoval tedy do té funkce ve velmi rozhárané době, ale měl výhodu, že tady měl ještě kontakty u Ferdinanda II. Z času otce, takže
ten nad ním do určité míry držel i ochranou ruku a rozuměli si. Jenomže on se díval jinak na rekatolizaci, než se dívala většina jeho kolegů, nebo ne snad většina, ale mnozí jeho kolegové. On říkal, zničme hřích a nikoli hříčníka. Postupujme příkladem lásky. On si dokonce ani nepřál, aby lidé pro víru se museli z téhle země stěhovat. Samozřejmě, že tím narazila a došlo to až tak dalek, že potom třeba s Ferdinandem III. Měl velmi napjaté vztahy. Takže samozřejmě to se příliš nelíbilo, ale on samozřejmě se snažil také, protože zastupoval Ferdinanda Bonaventuru, nějaký čas byl tedy jeho poručníkem, tak se snažil hospodařit a zas tam je naprosto zřetelné, že byl i v tomhle směru velmi svědomitý. No a jeho sousedy byli potomci Krištofa Haranta z Polžic a Bezdružic a tam je velmi dobře vidět, protože Vídeň si je velmi bedlivě sledovala, takže on se snažil s nimi vycházet dobře. Takže já myslím, tohle jedna věc, pak je druhá věc. Tady vznikl veliký boj mezi nimi a jezuity. Ne, že bychom jezuitské školství, tam šlo především o univerzitu, považovali za špatné, oni byli vynikající pedagogové, to je bez debat, ale on si dobře uvědomoval jednu věc, že jestliže všechno na sebe strhnou jezuité, tak to nebude dobře. A proto se s nimi dostal do sporu a zakládal alternativní školství. To samozřejmě bylo do budoucna velmi, velmi důležité. Ta konkurence vždycky se hraje velmi důležitou roli. Jezuité, o nich je známo, že to byli velmi vzdělaní lidé a šířili vzdělanost i do jiných zemí. Jak v té konkurenci to školství, řekněme, nebo ta vzdělanostní politika jezuitů a právě Arnošta Vojtěcha Haracha vypadala? Kdo z nich měl navrch? No, oni ti jezuité nakonec navrch měli, samozřejmě, on to dopadlo kompromisem, samozřejmě, ale bylo, myslím, v celku asi tenkrát nutné, ale on sem přivedl třeba piaristy. To byli taky vynikající pedagogové a znovu říkám, ono vždycky, když je tam ta konkurence, tak je to nesmírně důležité, takže my známe piaristické školy a víme, že měli taky znamenitou úroveň. Takže určitě to té situaci u nás neublížilo, ale myslím, že právě ta širší nabídka byla velice dobrá a velmi užitečná. Přišla Bílá hora, přišli na přetřes restituce církevního majetku. No samozřejmě, že i ti, co se nejvíc hlásili ke katolické církvi, mám na mysli šlechtice, vracet nic nechtěli. Takže bylo potřeba hledat zdroje právě za knížete arcibiskupa Arnošta Vojtěcha. Se podařilo najít řešení a to byla takzvaná solní daň. Z každé bečky dovezené soli se určitý poplatek platil a ten šel na církev. Ono to nevynášelo příliš mnoho, ale přece jen to umožnilo jednu věc, aby se ty základní věci začaly tedy trošku v té církvi hýbat, protože on říkal tedy, dobře, my potřebujeme kvalitní kněze, ale oni musí být mravní. Oni by potřebovali také nezávislí, pokud možno ekonomicky, aby nemuseli podléhat tomu, že tamhle ten jim něco dá a ten jim nedá. Pak žádal bezpodmínečně jejich mravnost také samozřejmě. On říkal, ale my zas musíme mít možnost ty kněze někým nahradit a tak dále. Takže to byla velmi promyšlená politika a ta solní pokladna, myslím, se hrála také docela důležitou roli. Jen tak mimochodem on opravdu zavedl i dozor tedy v církvi a někteří kněží byli trestáni za třeba nemravný život, za špatný vztah k farníkům a tak dál, takže to je zajímavé. A když jsme u té vzdělanosti, tak je zajímavé, že on na církevních statcích a třeba i na jilemnickém panství zavedl pro pacholata, jak on píše, která jsou nadaná pro literní umění, jak on tam píše, tak jsou rodiči povinni posílat do školy. Ano, to je v roce 1633 a v Jilemnici to je v roce 1642, což je úžasné, protože zase se říká, ať si každý uvědomí, kolik ze vzdělání lidem přišlo užitku, takže ta podpora vzdělání šla až takhle hluboko a myslím si, že to je ta předehra, kterou pak završuje jednou Marie Terezie. Zaměřme se na Jana Nepomuka, Františka Haracha a jeho potomky, protože na ty jste se hlavně podle mě zaměřoval ve svém bádání. Je to tak, že právě ten Jan Nepomuk byl velkým českým vlastencem? Vy už jste to v úvodu nějak naznačoval. Byl. Jak se to projevovalo? Osobnost naprosto mimořádná, ale osobnost, jak jsem říkal, která měla být zapomenutá. Ono se to zdá neuvěřitelné, já se o tom za chvíli zmíním, co všechno vykonal, ale vezměme si, hovorili jsme tedy
o té bisetě, že dosud není v Národním muzeu, že až teďka se na tom pracuje, aby tam byla umístěna, a to je velmi takové signifikantní, protože přesto, že ty jeho zásluhy byly tak obrovské, tak první republika si s tím nevěděla rady a za válce, nakonec znáte to velmi dobře, se k tomuhle vůbec nepřihlíželo, a já si vzpomínám vždycky, že když jsme přišli někam na zámek, tak nám v prvé řadě řekli sice, že to někomu patřilo, ale že to je ukázka bydlení, já nevím, v době rokoka, nebo ukázka barokního umění, barokního stylu a tak dál. Takže tohle se tam tuď vypařilo a vlastně to nejzajímavější, ty příběhy jednotlivých objektů zmizely. No a tak to bylo samozřejmě z Harachy. A je pravda, že když já jsem nastupoval kdysi, tak to bylo ještě za totalitního systému, tak o Harachovi se prakticky nevědělo nic. Jediné, co zůstalo, že se říkalo, on sem přivezl první lyže. Tak to bylo jediné, o čem se hovořilo, což je paradox, jestli můžu říct, protože on totiž ty první lyže do Čech nepřivezl. On se zasloužil o jejich obrovský rozmach a propagaci. Vy jste už naznačil, že teď se dokonce jedná o tom, že by v Panteonu Národního muzea mohla být bysta Jana Nepomuka Františka Haracha. Čem to vlastenectví tkvělo? To vlastenectví tkvělo v mnoha a v mnoha směrech. Je potřeba si uvědomit, že on si uvědomoval, že aby byl mohl být velkým mecenášem, tak musí být skvělým hospodářem. Takže za něj se příliš moc nestavělo nové objekty, harachovské a tak dál, ale obrovským způsobem se rozvíjela ekonomika. Když se hraběte Haracha ptal Karel Adámek, což byl tedy mimo jiné poslanec, tedy s němu se ho ptal, jak to dělá se sklárnou, že přece sklářství čas od času upadá vždycky do krize, tomu, že se nelze vyhnout. A Hrabě mu odpovídá, ano, je to tak, ale já ho vždycky dotuji z jiných zdrojů a budu ho dotovat, protože nesmím nechat padnout slávu českého skla, takže i v tom bylo to jeho vlastenectví. Ale důležité je, že on vytvořil systém, kde měl prostě zemědělství, lesnictví, průmysl a tak dál. A ten systém byl tak vyvážený, že nepodléhal krizím a tomu umožňovalo potom tu velkorysou politiku. No a on sám byl tedy vychován v duchu vlasteneckém na přání svého otce Františka Arnošta. Jen tak mimochodem, oni se hráli na přání právě tatínka v roce 1843 ve Vídni české představení Rohovína čtvrtého ve Vídni. To teda tenkrát byla veliká, veliká senzace, dokonce se o tom referovalo v tisku a takových věcí přibývalo potom a on měl tři vynikající vychovatele. Jednak tedy Mendelína Greenwalda, což byl znamenitý advokát, potom bych měl připomenout aspoň Erazima Vocela, profesora české literatury a mimochodem zakladatele nebo ze zakladatelů české archeologie. A do třetice Jaroslava Vrťátka, knihovníka, tenkrát Muzea království českého, s nímž se později Harach se tkal přímo v Národním muzeu jako s pracovníkem, tedy vlastně jako se svým kolegou, můžeme říci. Takže vidíme, že tam bylo velmi dobře zaděláno, abych tak řekl, na ten jeho národní růst a on si začal uvědomovat nejen své české kořeny, ale začal si uvědomovat tu situaci. Takže on se nejprve říká, my to musíme napravit politicky. V roce 1865 vydává takový útlý spisek, který se stává, ale pro celý jeho život, můžeme říci, jakýmsi programem. Ten spisek se jmenuje Spása Rakouska, tam on píše velmi ostře, že budova státní nebo vládní ve Vídni již ve zříceninu se proměnila, vždyž mnozí zjevně a jiní pouze tajně se za zájmy svými honí. Tak to zní tak, až skoro bych řekl, hodně aktuálně i dneska. Vy už jste to naznačoval, on byl opravdu velkým průkopníkem i v tom polním hospodaření. Mě zaujalo, že se zajímal i o hedvábnictví, že dal vysázet morušové stromy, na nichž zavedl chov bourců japonských. Ono se to ujalo? Ne. Prosazoval spoustu věcí a mimochodem tedy, když se oženil, tak získal od tatínka na Kolínsku docela rozsáhlý statek a tam on experimentoval. Tam tedy se snažil zkoušet právě to hedvábí a pěstovat tabák. On si říkal, tabák tady vypěstujeme v Krkonoších, se bude zpracovávat a těm lidem to nám nesmírně pomůže, protože Krkonošáci byli chudé, ale tyhle dvě věci se tedy ve větším neprosadily. Ale zase je tady další věc a těch se prosadilo opravdu obrovské množství, to je tedy reforma hospodářství polního, lepší obhospodařování, lepší chlévní hospodaření, výběr lepších, třeba lepšího osiva nebo lepších sazenic a tak dál. On velmi podporoval tedy rozvoj také zahradnictví, byl dokonce předsedou Vídeňské zahradnické společnosti a tak dál, takže on vyprodukoval celou řadu vynikajících zahradníků, také některé rostliny nesly jeho jméno, broskev, harach a tak dále.
No, on organizoval mnoho světových i českých výstav a jeho expozice tam dosahovaly opravdu velkých úspěchů. Mohl byste uvést některé? My si musíme uvědomit, jakou měli tenkrát pozici. My si musíme představit, že běžný sedlák, dejme tomu, toho mnoho nepřečetl za život, takže si sdělovali různě tedy ty zkušenosti a tyhle ty výstavy měly obrovský význam propagační a osvětový. Nám to možná dneska tak nepřijde. Samozřejmě všichni si vzpomenou na jubilejní zemskou výstavu v Praze, kde hrabě Jan byl předsedou té hlavní poroty, to proto, že on byl vynikajícím odborníkem na mnoho odvětví, ale zároveň se tam ukazovala spousta novinek. No a tu výstavu navštívilo přes 2 miliony lidí, ale ty výstavy, abychom věděli, tak třeba v Hradci Králové, který měl v roce 1894 8 tisíc obyvatel, tu výstavu navštívilo přes 200 tisíc lidí. Mladé Boleslavi s 18 tisíc obyvateli 300 tisíc lidí. V Hořicích, malé městečku, přes 200 tisíc lidí. A na tom se hrabě podílel, protože si uvědomil, že to je jedna z těch obrovských možností, jak představit tedy ty nové směry, a zároveň věděl, že to je tedy samozřejmě i možnost prezentovat tedy výsledky našeho českého podnikání. Čili nasvítit i na Čechy v tom pozitivním slova smyslu. Vy už jste tady vzpomněl jeho učitele, ale mě zaujalo také, že jeden z Nepomuků, z jeho potomků, Harachů, měl jako svého učitele našeho významného spisovatele Julia Zajera. Jaký měli k sobě vztah? Velmi hezký. Já jsem zpracovával tu korespondenci, pokud se mě ji podařilo samozřejmě dohledat, a je tam několik zajímavých věcí. Jednak je vidět, že skutečně tam vzniklo přátelství, které dávno přesáhlo tu vychovatelskou éru, takže on už mu dokonce pak nepíše velevážený a tak dále, jak to navzájem bylo, že? Ale on oslovuje křestním jménem pane Julie nebo pane Juliuse. A v jednom z těch dopisů píše, já tady jsem, to bylo tedy na zámku Strkov, říkal, a teď mi slíbili, že někdo přijde na návštěvu a posteskne se, ale jaká to náhrada za vás. Takže oni si psali velmi důvěrné dopisy, velmi krásnou češtinou, a myslím, že nám to dává možnost pohlédnout tak trošku do života té rodiny, ale také do toho obzoru nejenom tedy spisovatelova, ale také samozřejmě do pohledu Otova, který byl velmi zajímavý, a myslím, že z toho se mnoho později dá ještě vydedukovat a nebo přímo vytěžit. Ale zase tam vidíme ten obrovský vliv tatínka, protože on Zejer, byť mnohem méně, korespondoval také s tatínkem a ten na něj pamatoval často také finančně, a konec konců, že to byli Harachové, s kým se Zejer často dostal také do zahraničí, do Itálie, kterou nesmírně miloval. Nakonec víme, že se objevuje i v jeho literárním díle. Ale to už je zase pramení z toho, a teď se můžeme zase vrátit k Janovi, který podporoval velmi českou literaturu. A víme, že podporoval třeba Karla Jaromíra Erbena. Jeho snem bylo, aby se sbíraly české písně a vůbec tedy český folklor. No a tak tedy on financoval to poslední vydání prostonárodních písní a říkal od Karla Jaromíra Erbena. S Erbenem vůbec hodně spolupracoval, protože je známá ten jeho veliký počin, kdy on vypsal cenu o nejlepší českou zpěvohru. Jedna z kapitol té vaší knihy je věnovaná také jedné ženě, Marii Walburze, rozené hraběnky Harachové, a ta měla spojitost s Františkem Palackým. Jakou? Založila školy a byla to žena, byla to filantropka a byla ve své době naprosto ojedinělá, protože to, jak ona půjčovala od žáky, a jedním z těch žáků byl také František Palacký, takže on na to samozřejmě vzpomínal s velikým vděkem, a myslím si, že tohle je právě jedna z těch kapitol, o které my tam píšeme, že je potřeba ještě zpracovat mnohem důkladněji, protože my jsme měli daný rozsah té publikace. Těší mě, že se tam vešla i jedna žena, no. Tedy, protože jsou to medailonky mužských potomků, ano, rodu Harachů, ale my jsme totiž si řekli, dobře, tak radši uděláme jenom tedy výběr, úzký výběr, aby se nám o každém něco řeklo, než když tam bude 100 jmen a u každého budou 4 odstavce. Je. Takže jsme jeli po té hlavní linii. No a samozřejmě tím se dostáváme k zámku Kunín, ano, kde ona působila a kde po ní zůstalo samozřejmě úžasná stopa, a myslím si, že ona není jedinou ženou, o které by se dalo tady ještě hovořit. Konec
konec konců, my když vidím, jak se staraly ženy Harachovské třeba o sociální záležitosti a tak dál, že zakládali třeba pojišťovací fondy nebo sociální pojištění a tak dál a dávali do nich ty peníze základně, aby z těch úroků se to mohlo začít rodit, no tak to samo o sobě je velmi úžasné. Vy jste tady vzpomněl Kunín, víme, že v létě působili Harachové hlavně na zámku Hrádku u Nechanic, v Jilemnicích měli sídlo, kde všude sídla Harachové. Ono se to měnilo. Tak mají. V Čechách samozřejmě základem vždycky bylo Jilemnické panství, bylo největší. Postupně, pak oni, a to začalo už v 17. století, začali kupovat drobné statky na Hradecku. A postupně, a to trvalo až do času hraběte Jana, se jim podařilo vytvořit tam rozsáhlé panství také, které v podstatě se vyvážilo, už nebo vyrovnalo plochou tomu panství Jilemnickému. A k tomu pak připadaly různé další statky, které vznikaly, připomenu právě, že to byly třeba na čas zámek Žinkově a to, co k němu patřilo, že to byl zámek Želč a to, co k němu patřilo, zámek Strkov. Takže bylo těch majetků opravdu veliké množství a pak tady byly majetky moravské, ale ty z větší části měly zase už ti, abych tak řekl, to byla ta vedlejší větev, která se štěpila pomaličku od té větve Jilemnické. Byl ten proces velmi složitý, ale to myslím není důležité, ale je potřeba si uvědomit, že tady existovala a ostatně ta moravská větev tady dodnes, která se vytvořila, tady dodnes žije, protože oni to dostali v restituci zpátky. Takže když zajdeme třeba na Velké Meziříčí, tam můžeme vidět tedy, jak se to všechno vyvíjelo a tam se... Vy říkáte, že něco dostali v restituci zpátky, ale v Československu byl Harachův majetek zkonfiskován v roce 1945. Někdo by řekl, Harachové byli přece velmi vstřícní svou sociální politikou vůči Čechům, byli vlastenci. Jak je to možné, že se to stalo? Máte proto vysvětlení? Myslím, že proto tak trošku vysvětlení mám, protože já jsem se do toho teďka samozřejmě musel ponořit trošku hloub, ale tam musíme jít až k první světové válce, kdy o to hrabě Harach se nesmírně staral, tedy nejenom o své zaměstnance, on jejich výživu převzal na svá bedra, aby těm nezatěžoval třeba Jilemnici nebo ty okolní obce. A nejen to, on scháněl třeba pro Jilemnici potraviny v těch horách, bylo opravdu hodně zle. Hrabě Černín píše, že vůbec nechápe, jak se mu podařilo sehnat tak obrovské množství potravin pro Jilemnici, že nemá druhý příklad. Pak víme tedy, že on se velmi zasazoval také o charitu. No a přirozeně v okamžiku, kdy se rozdělilo Rakousko, což on si tedy nepřál samozřejmě, tak přestěhoval své centrální ředitelství do Jilemnice, nejdřív na Hrádek, pak do Jilemnice. No a přesto Jilemnice mu k tomu byla velmi, velmi málo vstřícná, a dokonce musím říct, že se k němu chovala až téměř nepřátelsky a vyslovili požadavek, že by si přál Jilemnický zámek. Toho velmi bolelo a on tedy řekl, že zámek by měl velmi rád, protože nesmírně miluje, že jim postaví náhradní budovu. Nakonec jim koupil na náměstí dům v Jilemnici a ukázalo se, že to město ho vůbec nepotřebuje. A protože město se k němu postavilo zády, tak on tedy přijal měšťanství, tenkrát se tomu říkalo v Harachově, a tím se dostal do budoucího záboru německého. No ale jinak on sám zůstal tedy Čechem. Syn zřejmě tohle vnímal tak trošku jako křivdu a nějaký čas sympatizoval opravdu tedy s tím hitlerovským systémem. Jeho otec ne, ten ho nesnášel. Ale později zřejmě v tomhle procitnul a my nevíme, jaké tam byly důvody, proč on tedy vlastně u těch Němců zůstal. Ono mu asi nic jiného v podstatě pak už nezbývalo, protože sklárna musela být německého správce a tak dál, takže on by se to musel vzdát. Já jsem se do toho trošku ponořil. Zjistil jsem jednu věc, že o sklárnu to je známé, že on musel prodat a pod nátlakem a za velmi nízkou cenu říšskému Němci Endlerovi. A co udělal předtím, tam byla úžasná vzorkovna těch starých vzorů a on nechal zazdít. Pak je druhá věc, když se podíváme do Jilemnice, tak já jsem zažil ještě tu dobu, kdy tam bylo spousta těch bývalých zaměstnanců, že, a oni na něj vzpomínali, ale on k nám byl nesmírně laskavý, on s námi mluvil česky, to nebyl žádný problém, vždycky za něj bylo dobře a oni mu tam pak nasadili, protože mu příliš nevěřili centrálního ředitele Němce, říšského Němce. Jmenoval se Fechtner a ten se choval tady velmi drsně, zřejmě i k hraběti. A když po roce zemřel, tak se všem ulevilo a pan hrabě, protože musel v čele té správy stát Němec, tak řekl, tak to budu dělat já. Nemůžeme říci, že on by byl nacista, který by likvidoval Čechy, to ani náhodou, takže my nevíme, co se tam odehrálo, my nevíme, jestli probíhalo, možná, že ho přesvědčovali sami, ať se k ním dá, že
bude líp, že on to tam ochrání. Nevíme. Dnes žijí potomci tohoto rodu převážně v Rakousku, kde je od roku 1524 jejich majetkem zámek, takový ten centrální Rohrau. Jste v kontaktu s některými z nich? Ano, se všemi. Přijedou sem, teďka sem přijedou někdy v létě, takže se setkáme a myslím, že ty vztahy začínají být velmi přátelské, protože si tam uvědomují. Oni jsou velmi rádi, že my se k ním hlásíme a že jsme ochotni ocenit přínos jejich rodu, ale oni zas na druhou stranu velmi oceňují ten náš přínos, že my se k ním dneska chceme hlásit a že jezdíme dneska, začínáme jezdit na Roravu a uvědomujeme si, co pro nás Rorava znamená. Stejně tak pruk bruku Anderlecht, takže my toho těch kontaktů tady máme spoustu a konec konců letos je rok Haraku, jak jsme říkali, a my tady připomínáme spoustu aktivit. Když bychom se zase vrátili k Janu Hraběti Harachovi, tak když bychom se podívali třeba ještě na jeho přínos Národnímu muzeu, to je nepředstavitelné. On, když přebíral Matici Českou, a oni píšou tenkrát, že počítali, že on je obrovský grant a že pomůže té Matici, tak ona byla skutečně ve velmi špatném finančním stavu a v podstatě už nebyla schopna vydávat ani některé časopisy a tak dál. Hrabě Jan se do toho vložil a vložil se do toho nejen organizačně, zase, že využil i část toho svého úřednického personálu a zároveň tam ale také přispíval do toho velmi výrazně finančně a organizačně. A stejně si počínal v Národním muzeu. To dneska málo kdo ví, že byl to on s Riegerem, kdo prosadili, aby se postavila tady mohutná, krásná muzejní budova a přímo on to odůvodnil, jak to, že od nás odcházejí tak veliké daně a ve Vídni se staví muzejní palác a my bychom takový neměli mít, takže postavme ho. A je zajímavé, že on prosazoval, aby ten palác byl tak veliký, jako je dneska muzejní a že mu tenkrát namítali, ale že my to nezaplníme. A krásná jsou si jeho slova, že on říká, namítalo se mi, že to neobsadíme a my už tu budovu máme plnou a my ji budeme muset ještě rozšířit. Vy jste byl ředitelem Krkonošského muzea, které sídlí v bývalém zámku rodu Harachů. Když jste se tehdy jako 24-letý ocitl v té budově, tak byla údajně v katastrofálním stavu. Vy jste to velmi pozvedl, vaší zásluhou je to, že Krkonošské muzeum se rozšířilo, i expozice, zámek se obnovil. Doufám, že to Harachové ocenili. Ocenili samozřejmě, když viděli, že tam je tedy dneska jejich zámecká expozice, část jsme tedy rekonstruovali podle plánů, které se nám dochovaly, takže tam je jeho pracovna, předpokoj, ložnice, pánský a dámský budovár a koupelna a jídelna. Vznikla ještě vedle toho expozice lyžařská, ale ona zároveň poukazuje na turistiku, protože hrabě Jan je tedy, můžeme říct, do značné míry také spoluzakladatelem české turistiky a on tedy byl prvním členem, čestným členem klubu českých turistů a to už 3 roky po založení v roce 1892. Mohl by si někdo říct, on to byl vysoký šlechtic, on vlastně byl na úrovni knížat, tak třeba od toho něco čekali, ale ono to bylo opravdu za veliké zásluhy, protože on dával obrovské peníze a Jan Buchar, ale nejen on, poznamenává nebyt ušlechtilého hraběte Jana, tak bychom mnoho našich aktivit dneska neměli vůbec a některé jenom spola. No a hrabě Jan se tedy také zabýval a zajímal o dostavbu katedrály svatého Víta a tam byl dokonce pokladníkem, takže samozřejmě tam hrál důležitou roli, ale také z vlastní hodně přispíval. Zas, kdybychom měli říci, kolik přispíval, ty příspěvky někdy byly obrovské. Ano, takže on třeba, když to vezmu ve Vídni, jenom příklad, tak tam na koupi kostela pro české bohoslužby věnoval 100 000 rakouských korun, což je obrovská částka, přepočteno samozřejmě na naši současnou měnu, ale když se podíváme tady v Praze, tak vidíme, že tady je spousta zase věcí, které věnoval a když zemřel, tak ještě bylo pamatováno tedy v závěti na Národní muzeum a tam nejenom, že on odkazoval 10 000, takže vznikl Harachov fond, ono těch 10 000, to byla opravdu obrovská částka. Pojďme k vám, vy jste vystudovaný historik, teď už si užíváte penze, ale jste velmi aktivní, píšete knihy, jezdíte na přednášky. Na čem teď aktuálně pracujete? Letos to je rok Hrabat Harachu, protože musím říct, já mám jednu přednášku, za druhou podílím se na výstavách, samozřejmě nemám jenom přednášky o Haraších a tak dál, takže on tedy
Těch akcí jsou desítky a desítky a stále přibývají. Některé akce jsou dokonce několika denní, bude Evropský sjezd filozofie, tak tam taky hovoří o Haraších a tak dále, takže některé akce jsou zase úplně jiného ražení, ale jsou velmi zajímavé, protože je vidět, že ta problematika opravdu proniká všude. Takže to je ten letošní rok. Ta Jilemnice je mně blízká a ty dějiny jsou velmi, velmi zajímavé právě proto, že to si málo kdo uvědomí. To město bylo na hranicích česko-německých. Vznikaly velmi zajímavé aktivity a zase nám tam ukáže hrabě Harach. Jen tak mimochodem, já jsem tam nezmínil jednu věc, proč já si Haracha nesmírně vážím, protože on říkal, ale cesta do budoucna není v nacionalismu. Ta nenávist, která tady panuje, to je cesta do pekel a jediná cesta dopředu je usmíření. My si musíme najít cestu k sobě, což nechtěla ani jedna strana v té době slyšet. Takže vlastně můžeme říct, že ono se to naplňuje dneska teprve. No ale jak říkám, já na tu knihu teď moc čas nemám, protože ještě jsou další aktivity, měly by být ještě ty zásady Špolkovy reformy, myslím Rudolfa Švercšporka, které byly prováděny na Jilemnickém panství, ano, a tak dále, které jsou nesmírně zajímavé, tak to by mělo být ten původní text, který napsal vynikající harachovský archivář Ferdinand Menších, tak to by mělo být znova samozřejmě úpravě jiné, trošku text je potřeba malinko tedy osvěžit, protože už je přece jenom starší, ale hlavně s doprovodem obrazovým, takže tam můžeme ukázat spoustu zajímavých věcí, tak konec konců v Krkonoších máme boudy, tak proč máme v Krkonoších boudy a ne chaty? V Jilemnici vedete také místní pobočku České křesťanské akademie. V čem vám pomáhá víra? V tom, že člověk vždycky se víc zamýšlí. Víte, já mám takovou, říkám, každý večer, když ulehám, říkám, jaký ten den byl. A ono to zamyšlení je velmi důležité, protože člověk si někdy uvědomí, ale tohle jsem nemusel takhle dělat. Jo? A nebo naopak vás napadne, jak jste to měl. A nebo si říct, dobře, tohle nebylo zase z té druhé strany česky. Ale ono vždycky, já nejsem takový, já nemám rád nějaké pámbičkářství, to opravdu nemám rád, ale hrabě Harach byl taky člověk hluboce věřící, ale přitom tolerantní. Jo? Takže on se hlásil ke Komenskému a jeho tatínek šel v roce 1840 provokativně v Praze na představení Jan Hus podle. Ano, takže to bylo tenkrát, to byla hodně velká provokace. Si přeju, aby ta víra byla něčím, co mě stimuluje, to není žádný rozdíl, nevidím mezi vědou a mezi vírou, nebo rozdíl tam je samozřejmě zásadní, ale že by se to vylučovalo, to není vůbec pravda, protože žádný vědecký ateismus, jak nás kdysi učili, neexistuje a nikdy nic nedokázal. Takže já myslím, že se to může podporovat, protože každá společnost potřebuje taky ten spirituální rozměr a myslím, že nám dneska hodně chybí. Já vám řeknu upřímně, já když si zajdu do kostela, když se vám posadím, když tam je chvíli klid, nebo se tam pěkně hraje, tak to je přeci taky veliký balzám. A pak je tam ještě jedna věc, že se tam vždycky sejdou lidi. A jsou to často naši přátelé, blízci, my pak si ještě popovídáme a tak dál. A myslím, že dát životu tenhle ten řád, řekl bych trošku tradiční, je velmi užitečné, ne se rozprchnout a nepromluvit spolu a tak dál. Je něco, co byste si ještě rád splnil, co jste si vysnil a ještě to na vás čeká? Určitě budu rád, když budu moc dál pracovat. A ono se určitě nějaké téma, on popravdě řečeno, já jsem ty knihy odmítnul teďka, protože na to opravdu nemám čas. Takže určitě, pokud mi to zdraví dovolí, tak se do toho pustím dál a budu pokračovat samozřejmě. Já věřím, že ty příležitosti budou a ona se zároveň vždycky vynoří. Podívejte se, Harach tak dlouho se zabýval právě Harachem a teď tady ten úžasný počin Národního památkového ústavu, že to bylo vyhlášeno a myslím, že ten počin je úžasný, že má obrovský ohlas, tak co víme, co přijde do budoucna, zase přijde jistě nějaká taková příležitost a je potřeba se na ní taky připravit, protože ono nejde prostě, kdybychom řekli, vyhlásil se rok Harachů a nebyli na to aspoň v základu připravení, tak by se to nedalo stihnout, ale protože tady už byl ten náskok, tak se dá mnoho udělat. Je tady spousta věcí, které mě velmi zajímaví a já na nich budu pracovat a ono to určitě nějaké zúročení, budu-li zdrav, tak to nějaké zúročení najde. Říká doktor Jan Luštinec, historik, bývalý ředitel Krkonošského muzea v Jilemnici a také spoluautor čerstvé knihy Harachové vznešenost zavazuje, kterou si můžete koupit přes e-shop Národního památkového ústavu nebo v jeho knihkupectví. Moc děkuji za rozhovor a ať se vám daří. Já děkuji taky a vám ať se také daří.